Zdravím všechny, tady je Standa za Analog Digital Music a v tomhle krátkém videu se podíváme na to, co nám Apple připravil v nové verzi, nebo spíš v updateu Logicu, který přednedávnem vypustila do světa. Takže teď Logic je ve verzi 10.1. To zaměření tohohle updateu bylo hlavně na beatmakers, to znamená, že pokud děláte beaty, tak určitě ty novinky oceníte, protože tady máme 10 nových bubeníků, pak tady je Drum Machine Designer a spousta dalších drobností. Tak já se v té první části budu věnovat akorát těm rytmickým částem, to znamená těm bubeníkům a ty Drum Machine Designer, a pak se podíváme na to, co dalšího nám Apple připravil. Tak, jak vidíte, mám tady už toho bubeníka připraveného. Je tady nových 10 bubeníků. První dva se nacházejí tady v alternativě. Maya a Duncan, myslím, že to jsou tady ty dva, které jsou tady nový. A pak tady máme dva nový styly, a to elektronickou muziku a hip-hop. Jak asi víte, tak předtím všechny tady ty 4 styly byly založeny na akustických bicích, což se tady v těch dvou nových stylech změnilo. A samozřejmě s těma dvouma novýma stylama přišla i řada nových samplů, které jsou součástí Logicu. Tak pojďme se podívat na to. V elektronické muzice máme 5 bubeníků, Magnus, Lia, Rooney, Jasper, Jonathan, a v hip-hopu máme Des, Anton and Maurice. Hi fellas. Takže pojďme se podívat teda alespoň, jak částečně hrajou, jaký samply nám nabízejí. Tady ty bubeníci jsou v podstatě založený na ultrabeatu, na samplech z ultrabeatu, takže pojďme se podívat, jak z něj. Já tady vyberu třeba tady tu Liu. Tady vidíte, máme na výběr Deep Tech a Futura. To jsou dva styly, který tady ta slečna ovládá. Tak. Změníme styl, to znamená samply. Další věc, která tady je v detailech, tak tady máme Complexity Range. Ten v podstatě určuje, jak komplexní budou ty variace. Jo, to znamená, když to tady teď deaktivuji jenom pro názor, já to tady třeba nechám tady na tom. Tak. Ještě tady dám potom variaci. Zmenším tu variaci jenom aby to bylo víc častější. Takže potom, když ten samej range šoupnu sem, jo, takže ty variace se měnějí. Taková zajímavost, pokud to chcete mít tady, já nevím, když se podívám na Magnuse, tady vidíte, že má rozdílný, jo, tady třeba hekka jde hodně často, tady vidíte, jak se to pohybuje. Tak to je jenom k tady těm detailům. Jak jsem říkal, tady ty bubeníci jsou, ty elektronický a ten hip-hop jsou založený na ultrabeatu. Tady tím trojúhelníkem to krásně otevřem.
A tady vidíte ten Ultrabeat. Jo, pardon. Tak. Jo. Tady vidíte, že všechny ty samply jedou z toho Ultrabeatu. Tím se dostáváme k další věci, že v podstatě ten další novinka je tady Drum Machine Designer. A ten Drum Machine Designer vypadá takhle a je v podstatě, když to tak řeknu, všechno daný dohromady do jednoho. Vypadá to, jak kdyby to designovali pro iPad. A v podstatě, když se podíváme tady, tak každý ten jednotlivý zvuk, který pochází samozřejmě z toho Ultrabeatu, má 8 základních ovladačů. Já tady, když dám kick, tak tady, když ho aktivuju, tak potom vidíte, že pitch je v podstatě jenom makro pro Ultrabeat, envelope, jo, zase makro pro envelope shaper. Tak to je v podstatě, jak vidíte, tak každý ten zvuk tady má minimálně 3 pluginy a ten samotný Drum Machine Designer tady má zase nepřibernou řadu pluginů. A všecko je to daný dohromady sem do toho jednoho, takže pokud nechcete ztrácet času sound designem a chcete mít rychlej pad, rychlej rytmus nebo cokoliv, zvuk, tak potom ten Drum Machine Designer je ideální pro vás. Tak, jak jsem říkal, každý ten zvuk má 8 základních ovladačů a potom tady máme ty hlavní ovladače, tady to jsou basy. Já když se tady jenom takhle přesunu tady na basy, jak vidíte kick bass, snare, hi-hat. Takže tady vidíte zase, že to jsou makra pro basy. Tady jsou efekty hi-cut filtry pro ten hlavní equalizer tady, jo. Tady vidíte. Pak tady máme sendy a to je v podstatě posílání do sendů. Tady máme třeba kopák poslaný do delaye a kopák do reverbu, jo. Takže zase je to v podstatě všechno daný dohromady a daný do jedné krabičky. Usnadňuje to práci, nebo pokud se doopravdy nechcete zabývat nějakým složitým sound designem a chcete mít rychlej beat, nějaký podmasy udělat, tak tohle to je ideální. Ale říkám, není to žádný nový nástroj, je všecko, co tady vidíte, tak to má akorát hezký grafický design, ale jinak je to všechno, co už je v Logicu, anebo bylo v Logicu po dlouhou dobu. Jo, Ultrabeat a efekty a teda. Nový jsou akorát samply. Tak, to by bylo tady k tomu. Co se týče editace MIDI, tam jsou nějaké novinky. Hned se na to podíváme. Já tady vytvořím jenom nový software instrument. A přitáhnu sem to, takže to vytvoří MIDI. Tak já tady třeba dám... jo, ještě na tom, aby se mohl něco ukázat, tak já tam dám ten Drum Machine Designer. A tady to v podstatě už můžu uzavřít. Yes. Tak, teď se dostáváme, jak vidíte, tak tady máme v té Drum Machine Designer máme tady v nabídce ty kity elektronické, které nám se nabízejí při volbě těch bubeníků. Jo. Tady vidíte Futura, Ibiza, Big Room, Beat Machine, jo. Afterparty, to, co jsme měli tam. Jo. Tak, editace MIDI. Jak tady vidíte, já to tady mám aktivovaný, tak to je nová funkce.
a to jsou drum names. Předtím jsme měli takhle piano roll akorát a aktivací drum names se nám pěkně tady zobrazí to, co tady máme. Jediná věc, kterou k tomu chci říct, je to, že tady ty drum names fungují pouze s ultrabeatem. Jo? Takže pokud používáte ultrabeat jako drum sampler, tak se vám to tady bude ukazovat. Pokud používáte baterii třeba jako já, tak bohužel. Další vychytávka je tady ten collapse mode, to znamená, že při jeho aktivaci se vám zobrazí pouze ty linky nebo ty zvuky, kde je nějaký MIDI už naeditovaný. Jo, bum. Tak a máte to takhle pěkně přehledný. Nemusíte scrollovat nahoru a dolů a hledat jednotlivý beat. To znamená, že pokud máte už nějaký beat vytvořený a děláte akorát nějaké změny, tak je ten collapse mode vynikající, protože nemusíte projíždět spousta prázdných zvuků, kde nic nemáte naeditovaného. Tak, to je tady ten collapse mode a view drum names. Tak další věc, která je tady, pokud děláte beaty, je v podstatě takový, dá se říct, time stretching pro MIDI. Jo. Tady se to nazývá time handles. Takže když budete chtít dělat nějaký riff, který do beatu by vám sednul, tak prostě tady akorát aktivujete ty noty pomocí té funkce, když je aktivovaná a vidíte, tady máme time stretching. Jo. Takže potom můžete manipulovat a dodělávat ten beat přesně podle toho, jak si představujete, nebo s tím experimentovat. Jo. Další novinkou je editace. Jak jste si asi všimli, já tady mám brush. Jo. Když máme nějakou hadku, tak brush tool je vynikající. Brush tool, tady vidíte, máme kvantizaci na 16, takže si to změníme třeba na 8. Já tady to ikon vymažu a dáme ten brush tool. Vidíte, ikon mám zvolený 8, dám tady 32. Jo. Když potom jdeme, já to takhle zvětším jenom, když potom to chcete přiřadit tomu, já nevím, nějaký groove nebo swing, tak tady potom, když to tady zaktivuju, tak vidíte, že ta aktivace tady probíhá. Já tady to dám, já nevím, takhle na 8. Jo, tak vidíte, že ta kvantizace toho swingu, ten swing tady prostě krásně probíhá. No, takže to můžete s tím zase probít i ideální. Další novinka, která tady je potom při psaní MIDI jako takových, to znamená, že pokud tvoříte nějaký beat, tak tady máte Note Repeat Spot Erase. Tohle funguje v podstatě u nahrávání, takže místo toho, abyste spouštěli klávesu, tak tady dáte Note Repeat, nastavíte si kdy a teď jenom jednou zmáčknu klávesu a je to přesně na grid. Jo. Další ulehčení práce, nakolik je to vhodný, nechám na vás, ale je to zajímavá funkce každopádně. Takže teď, když zmáčknu record, jo, a teď tady dám, nevím, 16 a zmáčknu jinou. Jo, takže takhle můžete tvořit jednoduše beaty. Další věc je potom spot erase. To znamená, že když máme ten spot erase aktivovaný, tak pokud
já znovu zmáčknu buď kopák nebo tu hatku, která byla. Jo. Takže když znovu udělám rekord, tak a teď, když to tady dám, tak vidíte tam, kde jsem zmáčknul tu hajtku, tak prostě tam se to vymazalo. Takže zase jednoduchý pomůcky pro tvorbu základních beatů. No. Tak. To by bylo tady k tomu. A teď se podíváme na kompresor, který mě mile překvapil. Jo. Boom. Tak. Obrovský samozřejmě dá se měnit velikost, to je minimální, maximální. Jo. Co tady máme? V podstatě je to předělaný ten původní kompresor, který byl už od začátku v Logicu. Tady nám akorát přibyl nový Classic VCA. Jo. Jak vidíte, konečně to vypadá jako kompresor. Máme tady klasický threshold, ratio, makeup, knee attack, release, sílu vstupního signálu, sílu výstupního signálu, mix a distortion. Já si myslím, že to bylo tady. A teď to máme pěkně před sebou. Znamená, že tady můžeme dělat paralelní kompresy. Pak tady máme sidechain, kde nám v podstatě my můžeme určit, na jaký rozsah frekvencí bude ten kompresor reagovat. Jo? To znamená, že teď reaguje od těch nízkých až do těch vysokých frekvencích. Když tady zapneme ten filtr, tak mu můžeme udělat, zadat třeba high pass filtr okolo, já nevím, 3000. A pak ho použít vyloženě na to, že on bude propouštět úplně všechno, akorát bude reagovat na vysoké frekvence, které ho budou spouštět. Jo, to znamená, že to můžeme použít jako DSR, nebo můžeme to použít například při hajtkách a teda. Tak, to by bylo tady k tomu. Tady ty základní ovladače jsou skoro stejný pro všechny ty kompresory a máme jich tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo? Takže první je ten klasický digitální kompresor, který je vlastně pod Apple. Pak tady máme jakoby, to jsou všechno, dá se říct, simulace, jak věrný jsou to simulace, jsem neskoušel. Určitě se to sám pro sebe vyzkouším porovnáním nějakých těch základních. Tady ten třeba v jiný verzi nemám, takže nemůžu porovnat s čím, ale tady to je v podstatě ten Focusrite Redline. Potom tady je Uray 860, tady ten novej, to je DBX 160. Tady máme SSL styl kompresoru, potom tady to je další Uray 670 jakoby a nakonec LA2A. Jo. Takže zadarmo, ježišmarja, a vynikající a navíc to vypadá dobře, konečně ty ovladače dávají smysl. Ne, že by předtím nedávaly smysl, ale z mýho osobního pohledu mně se líp pracuje s těma ovladačima, který vypadají jako hardware, dá se říct. Jo? Tak, to by bylo ke kompresoru jako takovému. To opravdu je milá změna. Pak tady máme další, což je taková drobnůstka, ale určitě to spousta lidí přivítá. Jak vidíte, tak teďkon, když to tady takhle zalupuju, tak i když tady udělám ten track minimální, tak tady vidíme,
kde je ten originál a kde jsou ty loopy, což předtím nebylo. Tady v preferencích v displeji máme možnost tracks shaded loops. Jo, předtím to bylo takhle, takže potom, když jste měli, já nevím, tady 20 tracků dělaných z loopů a nevěděli jste přesně, kde začíná, kde je ten originál a teďkon tady akorát dáte shaded loops a vidíte to. Jo. Tak to je jenom taková malinká změna. Tady je potom ještě změna v preferencích v mixéru, kde můžete změnit peak hold timing, to znamená, že za jak dlouho vám tady bude ten peak spadne dolů na 2 vteřiny, 4 vteřiny, nebo neustále, nebo 800 milisekund, takže necelá vteřina. Tady to tady, myslím, bylo předtím exponential a dB linear, což je scale toho metru. To jsou jenom takové malinké drobnosti. Pojďme se podívat dál. Co tady mám napsanýho? Ještě předtím, než se podíváme na automatizace, tak se podíváme na VCA fadery. Takže VCA fadery jsou v podstatě další možnosti, jak přiřadit a ovládat skupinu faderů. Takže já tady teď vytvořím 2 fadery, tak s audiem a teď se přepnu do mixu a vytvoříme, teď se mi tady to otevřelo automaticky. A já to v podstatě tady to můžu vymazat. Yes. A tady těm buď můžeme vytvořit bus, anebo VCA fadery. A VCA v podstatě přiřadíme vytvořením nového VCA faderu. A jak vidíte, tak tady jsou přiřazení do VCA jedničky rovnou. Já teď na chvilku jenom zastavím a nahodím sem nějaký audio, aby se to mohli názorně předvíst. Takže jsem zpátky, takže tady máme 2 audia. A tím, že máme v podstatě tady ty 2 fadery přiřazený do té skupiny, tak tím ovládáme celkou tu hlasitost všech těch faderů dohromady. Jo. A navíc, pokud já tady vytvořím nějaký bas, dáme tady nějaký reverb, tak distortion, dynamic, reverb tady, platinum, space designer, tady dám platinum verb. Tak, já tady dám teď jenom hodně nahlas, aby to bylo znatelný, nebo spíš slyšitelný. Tak teďkon, když budeme stlumovat ten signál z těch bicích, tak zároveň to bude stlumovat signál, který se, nebo zeslavovat signál, který se posílá do toho sendu, nebo přes ten send do toho reverbu. Jo. Jo. Což u basu není možný, tam se ten signál v podstatě posílá furt jeden a ten samej. Jo. To je rozdíl mezi VCA a
basem. Já jsem dělal nějaký video, jaký jsou rozdíly mezi VCA a basem, takže pokud chcete, mrkněte se na YouTube na to. Já to tady nebudu rozebírat. Takže VCA v Logicu nyní k dispozici taky. Co dál? Takže další, na co se podíváme, je Plugin Manager, což je nová funkce tady. Plugin Manager se nachází i v Cubaseu, tam je trošku víc uživatelsky přívětivý. Dá se víc upravit podle našich potřeb. Tady samozřejmě můžeme vytvořit, jak vidíte, tady máme ty základní efekty, které jsou, a potom, když chceme, tak můžeme tady do těch, když tady, já nevím, reverb, modulation, reverb, tak tady můžu tu a je tady. Jo? To znamená, že potom, když to zavřu, tak se to aktualizuje. Když potom jdu do reverbu, reverb, tak je tady. Jo, nemusím jít do Audionics, Native Instruments a teda. Další jediná věc, která tam je samozřejmě můžeme tvořit svoje vlastní pořadače, jo, ale já nevím, jo, tak když si chceme udělat svoje vlastní reverby nebo dát si kompresory podle toho, k čemu je používáme, tak nemáme možnost ten pořadač a ani ty pluginy seřazovat podle priority naší. Jo. Říkám, je to krok správným směrem, máme možnost si vytvořit ty svoje vlastní pořadače, ale všechno ostatní a i ty pořadače samotný jsou natvrdo, jo, podle abecedy. Takže to je tady k tomu, co tady mám dál. Automatizace. Automatizace se dají nyní provádět, já to tady takhle vypnu, se dají nyní provádět přímo do eventu. Já to takhle. Takže, jak už jsem uvedl, automatizace se dají provádět teď i do regionů nebo eventů, jak to chcete nazývat. Já jsem tady pro demonstraci nainstaloval Mellotron, který je taky novej teďkon v 10.1 a nejenom protože je novej, ale dal jsem na něj dlouhý noty, což mi usadní tu demonstraci těch automatizací. Kdybyste nevěděli, kde ten Mellotron se nachází, protože on je trošku schovaný, tak pokud vytvoříte nový instrument, tak nejrychlejší, jak se k němu dostat, je tady. Jo? Mellotron. A je tam. Jo? Takže to je jenom na okraji, kdybyste nevěděli, kde se ten Mellotron nachází. Tak, pojďme k automatizacím. Já to tady nechám otevřený. Takže máme automatizace, jak jsem říkal, buď do tracku, anebo po přepnutí tady do regionu. Jo. Znamená, že pokud zapisujeme do tracku klasicky a přesuneme event, tak ty automatizace zůstávají na svém místě, protože jsou zapsané do tracku. Když tady zvolíme region, tak ty změny, tady například té hlasitosti, jsou součástí toho regionu. Jo? Tak,
to jen tak na okraj. Pak tady máme ještě základní trim, který je součástí každého tracku, stejně tak jako tady trim a relativ, ale tady, když já tady udělám automatizace na hlasitosti, ať už v regionu nebo v tracku, jo, tak pokud budu chtít zachovat ty automatizace, ale budu třeba tady v tom případě ta hlasitost je až moc výrazná, tak můžeme relativně snížit tu hlasitost tady, jo, to rozpětí. To samé se týká, když budeme dělat automatizace do tracku. Jo? Zase ten trim funguje a navíc jsou nezávislí. Jo? Takže já tady, když tady provedu takhle a udělám ten trim hodně malinký, jo, tak potom ten track hodně velký, tak vidíte, že tady, když přepneme, tak ten trim je pro jak track, tak region nezávislý samozřejmě. Jo. Tak to je jenom pro ujasnění. Tak, pojďme se podívat na ten zápis těch automatizací jako takový. Já jsem proto tady zvolil ten Mellotron. Takže teď vidíte, já tady ovládám na desku tady ten kanál. Když dáme zápis automatizace, takže se přepneme do touch. A teď já tady mám relativ, já to vypnu, ten relativ, takže je to normální touch. A začneme tady něco zapisovat. Jo, takže teď tady máme nějakou hlasitost zapsanou. A teď tady máme trim mode. Trim mode nám v podstatě umožňuje, jak tady vidíte, opět zase už jenom tady od té playhead napravo, jakoukoliv změnu udělám, tak se to relativně změní. Já tady udělám nějaký undo jenom. Takže uděláme trim a budeme modelovat tu hlasitost pro naše potřeby. No, tak tady vidíte, jak se ta křivka tady změnila podle našich potřeb. Jo. Tak to je touch mode a ještě se v rychlosti podíváme na teda trim a ještě se v rychlosti podíváme na relativ. A relativ, tady vidíte, že se mi to přeplo na relative touch, což je úplně jiná křivka. To znamená, že my můžeme zapsat dvě hlasitosti do jednoho regionu nebo na jeden track pod sebe. Jo. Takže já tady jdu nazpátek a tady zapíšu nějakou šílenou křivku. Jo, takže tady vidíte, že teďkon já když se přepnu jenom do readu, jo, tak to čte v obě dvě ty křivky, nejenom tu základní hlasitost, ale i tu relativní. Samozřejmě máme možnost zobrazení a když jsem tady tu relativní udělal moc vysokou, tak samozřejmě můžu udělat tady trim a dám tady trim. Já jsem tady teď to asi tady přehnal. OK. Takže já to takhle jenom tady. Tak.
zase podle toho, jak to potřebujeme, dále upravíme tím základním trimem. Dají se s tím dělat zajímavé efekty, určitě. No. Tak to by bylo základní představení zápisu automatizací a novinek, to znamená za prvý trim, za druhý region a track a za třetí tady trim a relativ. Tak poslední věcí, o které se chci zmínit, je RetroSynth, kde máme možnost vytvoření vlastního zvuku nebo vložení vlastní wavetables. Tady jsme ve wavetables, tak tady můžeme si vybrat z již připravených, dodaných wavetables, anebo si můžeme vytvořit svůj vlastní Create Wavetable from Audio File. Takže já jsem si tady v rychlosti připravil jenom na desktop nějakého Waldorfa. Tak a tady takhle. Jo, takže to je jenom, že tady můžete si vytvořit tu vlastní wavetable, si tam můžete hodit, jo, potom si to můžete savenout a teda. Tak a poslední úplně věc, o které se chci zmínit, tak to je stacks, který můžete udělat Command Shift D, a buď tady máte detaily, pokud se chcete přečíst, tady je folder stack nebo stavin stack. Folder stack nemá žádný přímý možnosti, to jenom je uzavření těch tracků do pořadače, anebo potom tady je summing stack a tam potom už máte možnost přidávání nahoru ještě nějakých efektů a teda. Jo? Takže to je tady. Takže když jsme tady v tom mixu potom, tak tady vidíte SAM 1, což jsou ty klávesy. Tady si můžete napsat keyboards a potom na to můžete naházet nějaký pluginy, poslat to kamkoliv a teda. Ten folder stack, čistě jenom folder, není nic jiného než jenom čistý ovládání. Jo? To by bylo všechno, co bych chtěl říct k Logicu. Doufám, že se vám ty změny líbily a že vám přinesou víc kreativity. Tak zatím.